Evropa. Kontinent, kde byly ty největší mocnosti. Jeden z největších válek. Ty největší vynálezy. A to hlavní. A to, že jsem neřekl ten týpek, který tak vydal tohle video. Ale když už jsme u toho, tady to vlastně jsme, no to Česká republika. A přemýšleli jste někdy nad tím, jaká tady byla historie? No jasně, že jo, když vás to nutilo se učit ve škole. Ale my už tady jdeme k videu. Takže jako první tady byli dinosauři. Dobře, až tak do záletu nepůjdem. Ale půjdeme někam sem. A je to pár malých společností, které mezi sebou dělají obchody. Ale přijdou kelky, kteří se rozpínají a vraží. A to se nelíbí kmenům a dákové kalty vytlačí. Ale na jihu se rozpínají Římané, kteří už mají půlku vesmíru. A chtějí to ještě víc. To vytlačí dáky. Ale přijdou Germáni, kteří se rychle rozšiřují a chtějí to ještě víc. Jako Římani. Tak začnou mezi sebou bojovat. Ale to oslabí jak germánský, tak římský trh, tak mezi sebou zase zavedou mír. Ale to je může být stejně jedno, protože do Evropy vtrhnou hůni. Mimochodem jsou tady velcí, že válčí s Číňany a chtějí válčit s Římem. Hůnům zemřel panovník, takže spíš Řím bojoval s Hůny. A rozdělili si s kmeny, které jim pomáhali území. To všem byl stejně jedno, protože se toto říše rozpadly. A přišel jsem Slované, kteří se ekonomicky rozvíjeli a to se nelíbilo Frankům. Ale Avaři vedli si Slovany války. A Slované se rozpadly, to se lidem nelíbilo a jeden z nich se vytvořil říši. Nebo teda, byl z franské říše. Ale vybral originální název, takže sámovou říši. Která sice vyhnala Avary, ale s Frankama měli potíže pořád. Slované vraždili franské kupce a to se Frankům nelíbilo, tak je napadli, ale Sámo zemřel a říši se rozpadl. A Slované tak zanikli, ale to nevadí, protože na našem území vzniklo 2 knížectví. A týpek z prvního knížectví vydal týpka z druhého knížectví a vytvořil 1 knížectví. Ale Frankové tady roznášejí jejich náboženství, tak se pozveme tyhle 2 cápky, kteří tady mají roznést křesťanství. Na Velké Moravě panuje Rastislav, který má synovce, který chce vládnout. Tak se spojí s východofranským králem, který Rastislava oslepí, aby nemohlo vládnout. A Svatopluk před zemřením dal svým synům 3 pruce a když budou pohromadě, tak se nezlomí, takže se rozdělte krajinu. Ale musíte jí držet při sobě, jinak se říct, že zanikne, ale to jim bylo stejně jedno, protože se rozpadly. A Maďaři si vzali jejich území, ale mezi tím se v Čechách postaví Pražský hrad a vládne tady Václav I. Ale to se nelíbí jeho bratrovi, protože platil svaté říši římské, aby měli mír. Tak odá zavraždit, vyhlásí válku svaté říši římské, s kterou se pak spojí, porazí Maďary, vyzvedne ekonomiku, bum, zemřelo. Tak jsem přišel vládnout známý polského knížete a ten udělal ještě přelomovější věc než Boleslav. A to, že připojí Čechy k svaté říši římské, mimochodem budeme pod ní několik století a opět se k smrti. Přemysl Otakar I. chtěl královský titul dědičný a ve svaté říši římské je boj o moc, tak se připojí na jednu stranu a za to dostane královský titul dědičný, ale není osvěcen papežem, který je na druhé straně, tak se připojí na druhou stranu a tam ho dostane od papeže. Ale do Evropy vtrhnou Mongolové, ne tyhle, ale tyhle. A vyvraždí skoro všechny Maďary, nebo teda už Uherska, u kterého tak zůstáme. Protože svatá říše římská upadá, za chvilku bude mít Uhersko i Čechy. Uhersko je zdeformované a vládne tady byla 4. Svatá říše římská sice pomáhá se udržet, ale jejich rod se rozpadne. A s tím se rozpadne je Uhersko, takže část je krajem vlastní šlechta. Ale to vůbec nevadí, protože se zase spojí a zlepší svoji ekonomiku, do té doby se zase Turci nezničí. Teď se zase vrátíme do Čech, kde se narodil Karel IV., který byl převezen do Francie, ale pak přijede, zrenovuje Prahu, postaví Karlovu univerzitu a Karlův most. V Evropě se rozmohla církev, která říká lidem, co mají dělat. A církev toto nedodržovala. Což se jednomu pánovi nelíbilo, tak ho dali upálit. A vzniklo do boje, kdo má pravdu o Bohu. Pozůstatky Uherska, které nebyly pod Turkama, se zase spojí a začnou tu vládnout Habsburkové a vytlačí zpátky Turky. Ale církev pokračovala. Což se zase někomu nelíbí, tak založí protestující skupinu. Což se Habsburkům vůbec nehodilo, protože už teď se nežije úplně nejlíp a musí zavést ještě větší daně. Co se lidem očividně nelíbí a začnou tady protestovat. Hodně. Takže byl podepsán Satomarský mír, takže lidi nebudou protestovat a stát udělá z velkých daní méně nižší daně. Vyřešeno. Ale prostitutečky tady zavedou tajnou policii, kdyby se náhodou něco stalo. Ale vládne Turdov II., který lidem dovolí takékoliv náboženství a odské se do Prahy, protože Praha už je součástí. Ale umírá, jde sem vládnout Matyáš, který se odské do Vídně a Ferdinand II. Zakazuje v Čechách jiné náboženství než katolické, což se Čechu nelíbí a vyhodí jeho místo držící v Praze z okna. Což se Ferdinandovi nelíbí, protože Češi udělají vlastní armádu. Ale katolictví je rozšiřováno celou Evropou, co se lidem nelíbí a bojují i jinde proti katolíkům. Ale když Evropa ztratí víc jak 1/3 obyvatel, tak si řeknou, že hej, trochu jsme to přehnali. Tak se podepíše mír a Češi měli 3 volby. Buď budou katolíky,
Nebo odejdou, nebo je popraví. A proto Jan Amos Komenský musel odjet. Švédsko na Myškevských neukrází díla z Prahy. V Rakousku panuje Karel VI., který chce posunout Rakousko dopředu, aby nebylo ohrožován ostatními národy. Ale zemře a k tomu nemá syna, takže udělá výjimku a korunuje dceru. Teda reformuje armádu, soudy, ekonomiku, školy, továrny a jeden z jejich 16 dětí dělal další reformy. Akorát to trochu přehnal, ale lidé si mohli dělat skoro co chtěli. A vznikly manufaktury, podstatě dnešní továrny. Pak vládl Leopold II., který chtěl podporovat reformy taky, ale to se nedá říct o Františkovi I., který je rušil a zvedl zase tajnou policii. A jsou tu napoleonské války a Francie se nezastavitelně rozšiřuje, ale zničili si dost armádu v Rusku. A pak tady. No jak to vlastně vypadalo u nás? No vlastně se jen oslabala ekonomika a armáda. A k tomu se přišlo o pár hradů. Boom, svatá číše římská se rozpadla. A máme tu 19. století a s tím i průmyslovou revoluci a národní obrození. A tímto vzniká čeština. A takzvané rukopisy Kráľodvorský a Zelenohorský. Sice nejsou pravé, ale to zatím nikdo neví. A vznikly hromady spisovatelů. A taky divadla. V Rakousku panuje František I. V Evropě jsou revoluce a v Rakousku to nebylo jinak. Rakouské státy se chtěly osamostatnit a mít autonomii, kterou Maďaři dostali, a proto se Rakousko přejmenovalo na Rakousko-Uhersko. A Češi se alespoň postavili národní divadlo. Bum, shořelo. Nějak se nám ten císař nelíbí. Co kdybychom ho zastřelili? Ne, to si dáte jako srandu, víte co, tak tady vám vyhlašujeme válku. Hej, pst, pomůžem ti. Hej, slyšeli jste správně? To jako někomu nebudete pomáhat. Jo, slyšeli jste správně. A je tu první světová válka, začaly se používat nové zbraně. Mezitím se v Česku formovaly legie, protože Češi nechtěli bojovat za zem, proti které byli. Odcházeli do Ruska, aby jim pomohli. A za pomoci pak budou moct vytvořit vlastní stát. Bum, v Rusku je revoluce. A legie musí tam druhou stranu. Co budeme dělat? Napadlo mě jít do Francie a tam podat plány o českém státě. Ok. Yes! A 1918, 28.10. vznikl. A legie naštěstí už dorazili, protože bolševici už ovládli celé Rusko. A máme 9. nejlepší armádu na světě a jednu z nejlepších ekonomik. Bum, nastala hospodářská krize. Lidi tak nemají peníze, tak jim peníze dám. Pak je zmanipuluji, zvolí mě a pak obsadím celou Evropu. To jde nějak rychle. Hej, to jsme jako domluvený neměli. Domotáton! Budeš to sakra vysvětlit? Ameriku, můžeš nám pomoct? Jo, klidně, už jsem měl stejně problémy s Japoncema. Za Japonsko. Za Hirošimu. Ok, už se vzdáváme. Po válce je Evropa zdeformovaná. A to vede lidi k komunismu. A proto USA dává do Evropy obrovské finance. A chce dát Československu, které je už pod Sověty a musí nabídku odmítnout. Protože USA a Sovětský svaz se nemají úplně rádi. Jsou tu 50. léta a komunistky si vezmou většinu majetku. A ten, komu se to nelíbí, tak ho dají popravit. A nebo ho dají sem. Stop, lidem se to nelíbí a chtějí se jim líp. Tak se sem Sověti pošlou tanky, aby nás se zkontrolovali. Pro jistotu. Sovětský svaz přestává fungovat, tak zvolňuje systém. Bum, rozpadl se. Ups. Československo potřebuje nového prezidenta. A Češi chtějí Václava Havla. A to se Slovákům nelíbí, tak se rozdělíme. Ve světě nejsou žádné války, tak se přidáme do aliance, kde je navždy mír. A kdyby mír nebyl, tak i jsem. A jsem taky. Na tom východě se nám to jak nelíbí. Tak asi mír nebude.